Ahoj, som Natka a vítajte pri 5. dieli Ask Muni. Dnes sme sa inšpirovali Facebookom Fakulty športových štúdií a budeme sa pýtať na to, akým názvom filmu by študenti opísali svoj život na Masarykovej univerzite. Teraz už vieme, akú odpoveď na túto otázku majú športovci. Čo si o tom ale myslia budúci pedagógovia a odborníci na financie a správu? Akým názvom filmu by si opísal svoje štúdium na Masarykovej univerzite? Tak pro mě to je celkem těžká otázka. Tak já si myslím, že zatím filmem Party Hard, ale doufám, že po zkouškách to třeba nebude 50krát a stále poprvé. Asi bych ho opsala jako milionářská trče, protože se tak vidím za pár let, teda aspoň to doufám. Asi Titanic, jakože jdu rychle dolů. Určitě to není něco beznadějného. Takže žiaden Titanic ani nič podobné. No, teda vůbec. Ale jo, však to má happy end, ne? Myslím, že moje studium nejlepší vystihuje název filmy Z čerty nejsou žerty. Co se tady válíte? To chlapi, kde je? Máte ho? Já ho stuštám. Máchale, stůj! Au. Já zase tak jako nesleduju filmy, spíše třeba čtu knihy. Jsem zjistila, že s některými vyučujícími je moc radno se zahrávat, tak jsem se poučila ze svojí predošlichy. Tak asi Rambo. Klub rváčů. 72 hodin. A proč to zrovna tento film? Protože trpím spánkovou deprivací. Protože za ty poslední 2 roky, co tady studuju, jsem tady asi 3 týdny. Mám občas takový stav, kdy prokrastinuju a připadám si jak Rambo, když prochází džungli a s něčím bojuje. Určitě bych to viděl něco takového nadějného. Třeba u těch Zvězdnic a Shawshank. Asi nejspíš filmem Rebelové. Studium, myslím si, že to je krásná věc, že člověk, že máme tu možnost studovat a tak bych to jako ocenil. No, jakoby jsem tam třeba vymýšlím, jak se jako opustit nějaký ty hodiny, jo, jakoby. Na ty přednášky moc nechodím, takže... Wait a minute! No, tak já bych se vám popísal filmem Home Alone. Já už jsem teda tak v dvojce a stretl jsem zrovna Trumpa. Projekt X. Znovu to mám říct, Projekt X. Tak určitě Pažba ve Vegas. A proč tento film tak grázně? Protože vlastně celé tady to studium je jedna velká party. What did you just say? A užíváme se tady a i když jsme občas ztracení, tak se vždycky najdem. A druhá otázka, aký je tvoj filmový crush? Emma Watson. Zac Efron možná. Máš nějakého filmového crusha? No, tak to asi úplně taky ne. Johnny Depp. A v jakom filmu se ti nejvíc páčil? Piráti z Karibiku, klasika. Myslím si, že každý by se měl dívat spíš jako na svůj život. Ryan Gosling, jednoznačně. Nebo Jason Statham, jeden z nich. Sylvester Stallone? Samozřejmě, že Leonardo DiCaprio. Leo DiCaprio. Leonardo DiCaprio, tak na to mám docela slabost. Tady. Jako když já nejsem moc na ty filmy, no, tak jako... Jaká jeho nějaká rola se ti nejvíc páčila? A tak Jack Dawson. V Titanicu, mladý Leonardo DiCaprio. Asi Velký Gatsby, asi určitě. Titanic alebo něco podobné. Já jsem Titanic nikdy neviděla. Shame! Shame! Můj filmový Megan Fox, rozhodně. Ale zase na druhou stranu je pravda, že třeba vzory jsou taky důležitý pro život, no, ale je otázka, jestli tohle jsou úplně jako vzory, no. Dřív byla crush jedna moje učitelka, potom jsem zjistil, že to asi nepůjde. Byla taká ty stylová chemikářka. Your methodologies are antiquated and weak. Vždycky přinesla svůj iPad, tam něco nám říkala z toho, byla taká vždycky elegantní, to bylo dobré, no. Ale pak jsem zjistil, že je vdaná, má děti, takže. Disappointed! No, tak já si myslím, že asi Jiřinka Bohdalová. Ale trošku magor. To je taková filmová česká ikona, i jako v těch jejich asi 95 letech nebo kolik je stále furt jako sexy. Ale trošku magor.